Co bude k obědu? Hrníček od medu. Ale kámo, slyšel jsem, že jsi psal Aleně. Ne, nepsal jsem Aleně. No tak mě ukáž Facebook. Přísahám na smrt toho dítěte, že jsem jí nepsal. No, tak jako možná jsem jí napsal, no. A tak teď už na tom stejně asi nezáleží, jak je bývalka. Ty jsi ale krásný pejsek. Ty vole, když on tak přemýšlím, to je jak nějaká schopnost. Teď je trapná schopnost. Myslíš? Přísahám na tvou smrt. Ne! Uzno.